Prosím. Když se sjednocovalo Německo, tak tehdy Sovětský svaz dostal záruku, že se nebude na to rozšiřovat na východ. Tato záruka byla teda pochopitelně nebyla splněna. Tyto sliby nebyly splněny. Takže je zcela jasný, že válku na Ukrajině, zodpovědnost za válku na Ukrajině má prostě Západ, který prostě na to Rusko dotíral tak dlouho, až, jak se říká, prostě dráždili medvěda, že jo? A říkali si, tak vyleze medvěd, nevyleze, a on bude jenom brůčet a nevyleze, že jo? No tak to zkoušeli, a on nakonec vylez. Takže to je zodpovědnost Západu. A prostě Rusko má právo se bránit, protože bylo ohroženo. To je pravda, že bylo prostě ohrožení a jednoznačně vidím vinu Západu. Prostě. No tak to je vina Západu. To je jaký byl cíl Západu, já vám řeknu. Cíl Západu byl ten, ovládnout Rusko, hospodářsky ovládnout Rusko. Že jo, to se může udělat jako, když jsme v Unii, tak jsme hospodářsky ovládnout. Já bych, pardon, můžu vám do toho skupit? To ano, otázka, je krátká věta, no. Zakončená otazníkem. Nikoli vaše přednáška. Já jsem přesvědčen, že pokud tady kolegové z muzea budou chtít, abyste jim sem přišel přednášet vy, je to naprosto v pořádku. Pak si prohodíme ta místa. Dobře, já budu reagovat na to, co z toho vašeho antré bych teďka považoval za otázku. Tam zazněla jedna strašně důležitá informace. V době, kdy se sjednocovalo Německo, dostal Sovětský svaz záruky, že se NATO nebude rozšiřovat na západ. Kdy došlo... Kdy došlo ke sjednocení Německa? V roce 1990. Kdy se rozpadnul Sovětský svaz? V roce 1991. V době, kdy Sovětský svaz dojednal sjednocení Německa, mimochodem, donedávna sjednocení Německa bylo poslední okamžik, kdy ruská zahraniční politika říkala, to je v souladu s mezinárodním právem. Protože náš podpis, sice se nám to už dneska moc nelíbí, ale náš podpis je pod tím dokumentem. To, co my jsme podepsali, to platí. Teď vyšla v Rusku nová učebnice historie a tam už je napsáno, že i sjednocení Německa jakože neplatí. Takže možná, že od tohohle toho ustoupí. Zatím je to jenom v učebnici historie, není to zatím promítnuto do nějaké vládní pozice. Ale vrátíme se zpátky do toho roku 1990. Sjednocení Německa proběhlo, a proto to Rusko vyhovuje, nebo minimálně dosud vyhovovalo, na půdorysu 4+2. Ti čtyři, to byly vítězné mocnosti druhé světové války, to byly ty mocnosti, které měly svého času, své okupační jednotky na německém území, ať už na východě nebo na západě. Čili Američané, Britové, Francouzi a Sověti se tehdy dohodli na tom, že to, co vzniklo v důsledku druhé světové války, to znamená rozdělení Německa, tak když si to ti Němci přijou, a to byly ty dva, proto 4+2, že se můžou dát dohromady. Mimochodem, po roce 45 byly v Evropě rozděleny na okupační zóny a jejich hlavní město bylo rozděleno na čtyři okupační sektory dvě země. Rakousko a Německo. V případě Rakouska tam žádné rozdělení nenastalo. V případě Rakouska se ty čtyři mocnosti dohodly dokonce v roce 1955, čili Rakousko bylo objektivně rozděleno pouze 10 let, a to Rakousko se sjednotilo a byla tady představa, že Rakousko musí zůstat trvale neutrální, protože to byla jako podmínka, se kterou Sověti souhlasili. Všimněte si prosím pěkně, že Rakousko je neutrální dodnes. A proč je neutrální? Protože si to přeju Rakušané. Jo? To znamená, Rakousko je dneska suverénní stát a jeho politická reprezentace a většina obyvatel si přeje, aby Rakousko bylo neutrální. To se vám zase může líbit nebo nelíbit, ale prostě to je fakt. Pokud Rakušané změní svou pozici, tak jako to udělali Finové, jako to udělali Švédové, no tak se Rakousko stane do budoucna něčím jiným, co já vím čím. Zpátky k Německu. Ta,
ten slib skutečně byl dán v kontextu sjednocení Německa. Na území někdejší NDR bylo dislokováno asi 250 tisíc sovětských vojáků, jejich technika, plus jejich rodinní příslušníci. Tohle všechno začali Sověti na základě téhleté dohody stahovat do Sovětského svazu. Mimochodem to byl obrovský problém, protože ti, co byli soustředěni v NDR, to v kontextu sovětských ozbrojených sil, tak to byla elita elit. A ti lidé se najednou stahovali na základě politického rozhodnutí, se stahovali zpátky do Sovětského svazu a mimo jiné neměli kde bydlet. Jedna z částí toho jednání bylo, že pro ně Němci postaví u Moskvy a u případně těch dalších velkých měst, kam byly ty posádky redislokovány, respektive ty důstojníci a jejich rodiny, že pro ně postaví prostě sídliště, kde budou moct jako kvalitně bydlet a tak dále. A v okamžiku, kdy tyhle dva státy, jak vidíte, ten jeden, ta NDR v kontextu tehdejší Varšavské smlouvy a tady ten druhý Spolková republika v NATO, tak se objevil teda ten problém, a jak budeme řešit tenhle jako vztah. A tam byl dán ten slib, že to, co je tady nakumulováno, připomínám, jsme v roce 1990. A v roce 1990 jsou trvale na území Spolkové republiky Německo umístěny americké jaderné zbraně, protože v NDR byly sovětské jaderné zbraně. V tu dobu na území NDR jsou přítomny americké jednotky, britské jednotky, francouzské jednotky, nizozemské jednotky a belgické jednotky. Protože se předpokládalo, že území Spolkové republiky je první na ráně, a všichni ti, kteří byli za nimi, věděli, že v okamžiku, kdyby se Varšavská smlouva, respektive Sovětský svaz, dali do pohybu, takže se bude bojovat tady. Proto předsunuli svoje jednotky a měli je trvale dislokované ve Spolkové republice Německo. A bylo řečeno, že tento potenciál se nesmí posunout celé. To znamená, že britské, francouzské, belgické, nizozemské, ale zejména americké jednotky nepřejdou tu hranici, která sice zmizí, protože ty dva německé státy se sjednotí, ale nedojde k tomu, že tam jakoby vstoupí do těch Sověty opuštěných kasáren a že se tam rozmístí jejich těžká vojenská technika, jaderné zbraně a tak dále a tak podobně. A to je přesně to, co se stalo. To je ten slavný slib, který byl dán Gorbačovovi. A co je podstatné, Michail Sergejevič Gorbačov tento rozměr té dohody potvrdil opakovaně v jednom každém rozhovoru, který kdy od té doby až do své smrti dal. Naposledy tady v Evropě, když byl pozván do Německa u příležitosti výročí právě pádu berlínské zdi a sjednocení obou německých států, ten jeho rozhovor tehdy vyšel v Rosijské gazetě, což je tiskový orgán vlády Ruské federace, jmenuje se Já proti vlubým chstěm, to znamená přeložen do češtiny, jsem proti jakýchkoliv zdí, a on tam právě psal, jako co to pro ně, odpovídal na ty otázky, co pro něj znamenalo sjednocení Německa, že je proto, aby v Evropě nebyly žádné zdi, abychom jako spolu komunikovali, a tam explicitně na tenhle ten dotaz řekl, ano, my jsme dostali ty záruky, ale pouze v kontextu sjednocení Německa, protože v roce 1990, v říjnu 1990, kdy se sjednotilo Německo, nikoho nenapadlo, že se rozsype Sovětský svaz. Proč se rozsypal Sovětský svaz? Primárně kvůli tomu, že skupina konzervativních bolševiků v srpnu 1991 se pokusila provést státní převrat, že ho izolovali Gorbačova na Krymu, v Moskvě se objevily tanky, nikoliv německé, americké a tak dále, ale tanky sovětské armády. Víme, že ten pokus o státní převrat selhal, víme, že došlo k tomu, že ti pučisté byli zatčeni, jeden z nich spáchal sebevraždu, ti zbylí potom byli souzeni a tak dále. A tenhle ten pokus o státní převrat vyvolal už v tehdy tak, jak si rozklíženém a rozjitřeném sovětském svazu tu vlnu emancipačních nálad,
která potom v prosinci 1991 vedla k rozpadu Sovětského svazu. Tím končí Svaz sovětských socialistických republik jako aktér mezinárodních vztahů. A teď je samozřejmě otázka, jestli tím končí nebo nekončí platnost jako nějakých těch smluv, že jo, a tak dále, tak podobně. Ale Sovětský svaz dostal záruku, že vojenský potenciál NATO a zejména Spojených států, protože splynutím východního a západního Německa se i z té NDR stala okamžitě země, která byla integrovaná do NATO, a země, která byla integrovaná tehdy ještě ne do Evropské unie, že to znamená v roce 1993, ale země, která byla integrovaná do tehdejších evropských společenství. Když se podíváte na vývoj evropské integrace, tak řada odborníků mluví o vlastně, když NDR se spojí se Spolkovou republikou, tak to označují termínem neviditelné rozšíření. No, protože ta NDR tam prostě sakum prásk se vším přešla. Připomínám, že ty parametry sjednocení dvou německých států byly jako velmi jako specifické, protože oni se dohodli tak, že vlastně tam přes noc jakoby NDR jakoby nikdy nebyla a právní systém, finanční systém, politický systém Spolkové republiky Německa se jakoby přelil do té NDR. A vůči tomuhle tomu si tam Sověti tehdy vymohli tu záruku, že ano, teda uděláte to takhle, že takhle to chcete, znamená připojená to smlouva byla 4+2, ty dva řekli, jak si to představují, ty čtyři řekli, ano, takhle to může být. A Sovětský svaz si tam vymohl tu záruku, ale to znamená, že ten americký jaderný a další potenciál sedlet sem do té části nepůjde a on tam nešel a není tam dodnes. Cokoliv se dělo potom, tak to už nemá se Sovětským svazem a jeho zárukami nic společného, protože žádný Sovětský svaz neexistuje. Pak už existuje Ruská federace, ta vzniká až v roce 1993, do té doby je tam Ruská sovětská federativní socialistická republika a ten stát má dost co dělat sám se sebou, aby se nerozpadnul ještě hůř. Teď co je podstatné, Rusové, a tady to opakuje kde kdo po nich, říkají, vy jste nás jako vždycky chtěli zničit, jo? Vy jste ten respekt. Vy jste nám neprojevovali respekt. O co jde tomu, kdo sedí v Kremlu, a je úplně jedno, jestli to je Jelcin, jestli to je Putin, jestli to po něm bude nevím kdo, o co jim jde nejvíc? Aby měli ten status. Status velmoci. S čím je spojený velmocenský status ve 20. století, jestli to je ve druhé polovině 20. století? To je tenhle fenomen. No, to jsou jaderní zbraně. Co se stalo s jadernými zbraněmi, když se rozpadne Sovětský svaz? Sovětský svaz měl těch 45 tisíc hlavic. A když se rozpadnou, tak sovětské jaderné zbraně, a teď nemluvím o tom, co bylo rozmístěno na našem území, v NDR a tak dále, tam bylo jasné, že to všechno přejde, teda ty bylo otázka kam, na to se řeklo, že do Ruska, ale sovětské jaderné zbraně byly v Bělorusku, na Ukrajině, v Kazachstánu, ale vlastně je nezapisné. A byl to okamžitě tlak Spojených států, Británie a Francie, a Čína se k tomu potom přidala, nechom Čína v roce 1990-91 fakt ještě jako nikoho nezajímá, protože ten aktér prostě nemá tu kapacitu, kterou má dneska, takže Číňani se k tomu potom přidali. A tyhle ty další jaderní mocnosti řekli co? Pro nás je naprosto neakceptovatelné, aby sovětské jaderné zbraně byly v rukou kohokoliv jiného, nežli Ruska. Na Ukrajině v důsledku rozpadu Sovětského svazu bylo víc tehdy jaderných zbraní, než kolik měly Čína, Francie a Británie dohromady. Ukrajina se stala přes noc rozpadem Sovětského svazu teoreticky třetí největší jadernou mocností na světě. Mimochodem, moji kolegové, kteří se věnují jaderným zbraním, já jsem v tomto ohledu laik, říkají, že ano, ty zbraně tam fyzicky byly, ale klíče nutné k tomu, abyste ten systém mohli, to, že byli vždycky v Moskvě, takže jako reálná schopnost jako Ukrajinců jako vzít tu raketu a někam ji jako teoreticky poslat v daný okamžik byla nula. Ale co je podstatné, to byl soustředěný tlak ostatních
členů mezinárodního společenství, těch, kteří v tom systému něco znamenají, a v první řadě Spojených států, aby se ty jaderné zbraně vrátily do Ruska a tam mimochodem začaly být likvidovány. Mimochodem, výroba jaderných zbraní je strašně drahá, jejich likvidace je ještě výrazně dražší. Jestliže z těch 45 tisíc z těch 45 tisíc jich bývá 12, respektive 5 na této straně, to je dáno tím, že ti dva aktéři, Rusko a Spojené státy, se byli schopni přes všechny problémy, které mezi nimi byly, dohodnout, že tam byly ty vzájemné kontroly a docházelo k tomu, že se ty zbraně likvidovaly. Mimochodem, Rusko po rozpadu Sovětského svazu na likvidaci jaderných zbraní fakt nemá finanční kapacity. Většinou to platí americký daňový poplatník. Jo? To je tenhle ten rozměr. To tvrzení, jako chtěli jste sebrat naše vlastní proboha, proč by jim to někdo bral, koupit si to je daleko jednodušší. Od toho funguje trh. Jo? Trh s nerostnýma surovinama funguje ve prospěch všech, kteří ty nerostné suroviny mají. Mají je Rusové, mají je Kanaděni, mají je Australani, mají je v Jižní Africe, mají je nevím kde všude. Všechno tohle to funguje. Mimochodem, to samé funguje dneska ve vztahu mezi Ruskem a Čínou. Čína nemá důvod zabírat Rusům území. Protože všechno, co je tam zajímavé, tak teče do Číny a Číňani jim za to platí. Jo? To znamená, ten potenciál, který měli, je jejich. Nikdo to nespochybnil. Jestli, jako, jakým způsobem s ním zacházejí, to je jejich věc. Tam byla nějaká... Abych měl na tu další otázku, ale to dal do války. Jste uvedl, že...